Centrum stavitelského dědictví Plasy. Expozice Národního technického muzea. Místo, kde potkáte dějiny stavitelství od nejstarších dob do současnosti. Expozice stavitelství v prostorech bývalého pivovaru vás seznámí s příběhem vzniku stavby od sklepení až po střechu. Vyzkoušet si můžete i stavební hřiště. V Plasích ožívají staré historické technologie a stroje. Ukázky historických řemesel vám představí téměř zapomenutý fortel našich předků. Poznáte tradiční dovednosti, které vám přinesou nejen porozumění historie, ale také inspiraci a potěšení, protože ani místní tradice pivovarnictví nepřišla zkrátka. Více informací na www.muzeum-plasy.cz.